posledním červnovém pátku se tady v Klatovech už tradičně setkáváme při barokní svatojánské noci. A letos nám to vyšlo přímo perfektně. Jsme rádi, že si můžeme připomenout zajímavou dobu, která je spojená s historií našeho města, kdy tady byl jezuité, kdy tady vládlo baroko a kdy navzdory nejrůznějším nemocem, které také provázely tehdejší dobu, dokonce i válkám, neštěstím, navzdory požárům, které ničily město, se Klatované chtěli radovat a uměli se radovat. A zároveň uměli pracovat a vybudovali krásný jezuitský komplex, který zdobí naše město dodnes. Oni tehdy k tomu přistupovali trochu s větším nadhledem a přehledem než my dnes. Ostatně řídili se heslem Omnia ad majorem Dei gloriam, to znamená vše k větší slávě Boží. No a my máme tady v Klatovech dodnes 38 ostatků těl těch lidí, kteří tady tehdy byli. A chceme nejenom ukazovat je a jejich dobu, ale chceme si ji trochu připomínat. Já jsem velmi rád, že dnes je nás tady tolik oblečeno do víceméně barokních obleků, a že ta, řekněme, barokní atmosféra tady dnes převládla. Chtěl bych tedy všem, kteří se podíleli na dnešním dnu, poděkovat organizátorům v čele s paní Alenou Kunešovou, všem vystupujícím, ale i těm všem, kteří pro radost a pro ten dnešní krásný den se oblekli do obleků, které jsou barokní. No a nyní mi dovolte, abych trošku připomněl celý program. Začali jsme v jezuitském kostele první prohlídkou, kde nás přivítal páter Ivan Pavlíček. Vedle architekta Karla Luráka bychom měli také připomenout Dominika Borsiho, který také se do určité míry podílel na tomto chrámu. A potom v té poslední řadě, v tom 18. století při té druhé přestavbě po požáru, kdy otec si víc toho Ferové ježdílem vystoupila zde Michala Kosková, nadějná klatovská housliska, spolu se svými kolegy. Chlapecký komorní sbor Základní umělecké školy Klatovy pod vedením Jana Šimunka naopak zaujal všechny svým krásným vystoupením v Divadelní ulici, kde je doprovodili děvčata, která tancovali v barokních oblecích. Zaspívej slatýčku. Slavnostní průvod barokních kavalírů a dam doprovázel komorní žestový soubor Základní umělecké školy pod vedením Lukáše Koudelky. Thank you.
vás poprosím, klidně pojďte k nám blíž. Vy, kteří v kostýmech z dob dávno minulých jste dorazili sem k nám, ať vytvoříte tu správnou atmosféru pro zahájení dnešní barokní noci. Hezký večer, dámy a pánové. Dovolte mi tedy, abych vás přivítal, abych vám popřál krásný večer, abychom se tady společně pobavili při barokní slavnosti. V tom loňském roce do poslední chvíle jsme nevěděli, jestli se budeme moci potkat. Rok se s rokem sešel a vlastně ještě před třemi týdny, kdybyste se zeptali, zda dnešní večer bude zasvěcen baroku, vzpomínkám na minulost a potěšení se z našeho setkání, tak bych vám řekli, ještě nevíme. Před týdnem jsme řekli ano, určitě. My si dáme tady a vy si dáte za chvilinku tady. Hezký večer. Co více, Robert? Dnes si po roce užívají návštěvníci opět kouzelnou barokní noc. S nádechem barokních vůní, a to ne hudby, si návštěvníci mohou užít celý jezuitský komplex. Mohou si užít nejrůznější zastavení v podobě divadla. To je vaše opěrnožka. Co ty, chytrá? Ty nepoznala obyčejnou hůl, abych se s ní nepřetáhl. V podobě tance, hudby, ale i stánku s řemeslnými výrobky. Letos jsem připravila pro návštěvníky fotokoutek, kde si můžou sednout do křesílka a učím jim svoji malířskou zástěru a zkusí si něco namalovat. Nechali se omámit nejen hezkými zážitky, ale i dobrým vínem a pivem. Mají dobrou náladu a užívají si krásný romantický večer. Tady dostane pivo taky jako Ježišťa. Děkujeme moc. Kluci dostávají pivo. Tak tady máš klote. V tuto chvíli si velmi dobře uvědomuji, že zatímco my se můžeme alespoň trošku potěšit z toho, že se potkáváme, je část naší země, která má naprosto jiné starosti a ukazuje to, jak snadné je pro přírodu věci změnit. I s ohledem na to jsme požádali účastníky dnešní slavnosti, aby případně svým dobrovolným vstupným přispěli na obnovu zničené části naší země. Jsem rád, že v Klatovech ožívá historie o barokní noci a že tady se takto můžeme společně sejít a nejenom zaspomínat na tu historii, ale i navzájem se už konečně potkat. A jsem rád, že to tady opravdu dnes žilo, že lidé, tak jak jsem viděl návštěvníky, byli spokojeni a že se jim tato akce líbila. Jsem rád, že se koná každoročně a děkuji všem, kteří se podíleli na její organizaci. Výuku tance tady provádí Modern Dance a doufáme, že si všichni s chutí zatancovali na hudbu, která připomíná naše dávné předky, kteří tancovali složité a zajímavé tance. V katakombách vám zaspívá soubor Šumavan a připomene vám, že i toto místo není jenom mementem mori, ale že je i místem, kde musíme pamatovat na radosti života. Když se vám budeme líbit, tak přijďte. My děláme od ledna děláme nový nábor. My jsme úplně normální parta lidí, kteří rádi zpívají. Řada z nás nemá žádné hudební vzdělání. Máme ty noty, kuličky nahoru, kuličky dolů, ale baví nás to. A jestli je tady mezi váma někdo, koho by to taky bavilo, tak určitě přijďte. Thank you.
V Refektáři je připraveno Kolegium pro duchovní hudbu a Konzorcium Musicum, které dělá vrchol z hlediska náročnosti dnešního večerního programu. Stálo za to si poslechnout jejich krásné provedení barokní hudby. No a nesmíme ani zapomenout na to, že jsou zde divadelníci, kteří vlastně doprovází celý večer. To je zase den. A přitom já mám lidi tolik rád. Hlavně ty jejich ctnosti. Ale radši mám nectnosti. Jak oni vždycky dokážou změnit barvu. Když jsou rozlobení a naštvaní, jak krásně zrovnou. To by mě teda zajímalo. Takže zrovna ty máš takový krásný korále a já ne. A ty, protože máš pořád plný košík. Vsteky nevidím. Po toho se na odkomáru a strašně to svědí. Chlapi, ty co mi říkáš, že tohle je konec nouze? Jasný. A bude konec jejich valení se v plechu a statky nic neděláním. Všechny je zamordujeme. A pobereme vše, co uneseme. Protože je nikdo na něho na střeše. Jdem dám modlit se, budu se dobře jako páni. Já si radši místo mordování najdu nějakou krásnou, pracovitou nevěstu. Někde se usadíme a budeme si spolu žít jako v ráji. Jeden pro druhýho. Já vezmu vůz a na ten naložím všechno víno, koláče, pivo, uzený. Hejtmane, ale takhle to nejde. Nemůžeme přece vyplundrovat celou vesnici. Stačí, když nám dají napít, najíst a můžeme táhnout dál, třeba za hranicema bude práce. Práce? Za hranice je to ještě dost daleko. To si dřív prošoupeme škrpály až na kost. Co vy na to, chlapi? No, tobě se to řekne. Ty máš nový boty, novou košeli, nový klobouk, novou bambitku. Je tady dokonce i barokní, jakási pomyslná smrtka, je tady anděl, který připomíná i na to, že
život je krátký, pomíjivý, ale že to, co na tomto světě dokážeme, tady může zůstat dávno a dávno poté, co my tady nebudeme. Ostatně celý barokní jezuitský areál v Klatovech je toho důkazem. Kdo dnes zná jméno Teodora Moreta? A přesto to byl muž, který způsobil v dobrém slova smyslu to, že jezuitský kostel stojí tam, kde dnes stojí. Kdo dnes zná jméno Alberta Chanovského? A přesto je to muž, který svojí neúnavnou činností přivedl jezuity do Klatov, aby zde založili jezuitské gymnázium, které svého času bylo největším neakademickým gymnáziem na území Čech, Moravy a Slezska. Albert Chanovský, či lépe řečeno jeho kosti, jsou uloženy v klatovských katakombách. No a vrcholem celého večera je potom barokní ohňostroj, na který se všichni celý rok těšíme. Ten ohňostroj je doprovázen krásnou hudbou. A doufejme tedy, že bude jakýmsi symbolem, jakousi pozvánkou na příští barokní svatojánskou noc.